Cory část první. Publikoval 16.8.2016 Cory Náš planetární a solární systém prochází mnohem hlubší změnou, než si je většina lidí schopna představit. Nejenže mimozemšťané jsou velmi skuteční, a navíc jsou oboje, jak pozitivní, tak negativní skupiny, mnohem více zapojeny do našich životů, než by si většina z nás byla kdy schopna představit. Ačkoliv mnoho lidí v současné době snižuje hodnotu klasických spirituálních duchovních učení, která se předávala během tisíciletí, nyní se ukazuje, že nic pro nás nemůže mít větší význam než jejich studium a uplatňování v praxi. 20 let jsem sloužil v tajném kosmickém programu, o kterém ani v současné době nemá většina lidí ponětí. A přesto se vynořuje stále více a více takových informátorů, jako je kosmický inženýr William Tompkins, který může nezávisle potvrdit mnoho aspektů z mého svědectví. Tompkinsna můžete vidět. Pořadu Odhalený vesmír, což je týdenní pořad na GAIA TV, která mi pomohla sdílet tyto informace s širokým obecenstvem, přesahujícím v současné době i sledovanost CNN. I reálná světová data potvrzují v rostoucí míře věci, které jsem viděl a slyšel. David Wilcock, který se mnou vede rozhovory v pořadu Odhalený vesmír, publikoval v tomto případě souhrný přehled s prokazatelnými důkazy k 19. červnu 2016. Update poslední části článku vznikl v poslední minutě před jeho odletem do Koloráda na další kolo natáčení odhaleného vesmíru a je pro každého, kdo sleduje tento příběh, žádoucí, aby si článek přečetl. Prokazatelné důkazy zahrnují mnohonásobné, široce rozšířené zprávy o velmi bizarních pozorování meteoritu. NASA se pokusila tvrdit, že divoký prouškovaný vzor, který se objevil na obloze nad Fénixem 2.6.2016, byla práce asteroidu. Události tohoto druhu vzbuzují hluboký zájem ve světě informátorů, protože se obávají, že by nějaké hyperpokročilé plavidlo mohlo havarovat v zalidněné městské oblasti. Moje informace indikují, že se odehrávají války mezi pozitivními a negativními mimozemšťany a jinými pozemskými skupinami a že sestřelování plavidel se stává stále více běžným, což by mohlo vést k viditelnému fenoménu. Tato zpráva byla téměř okamžitě potvrzena událostmi nastíněnými v Davidově článku. Klíčoví hráči našeho příběhu zahrnují Kabal, kterou mnoho skupin lidí spojuje s Novým světovým řádem. Aniž by to bylo většině lidí známo, je Kabal velmi efektivně oponováno skupinou aliancí, a to jak na Zemi, tak i v tajných kosmických programech. Jejich finanční a politická kontrola naší planety začíná být systematicky svrhávána, sesazována. Skupiny pozemské aliance zahrnují významné procento obraných a spravodajských sil Spojených států, které bojují za dobro. To zahrnuje i širokou škálu počítačových hackerských útoků, které již odhalují skrytou pravdu. Také slyšíme, že by se v budoucnu mohlo objevit masivní objem dat, která vystaví veřejnost plnému odhalení včetně provinění kabal a pravdy o tajných kosmických programech. Konečně kabal byla vytvořena a řízena negativními mimozemšťany a to včetně reptiliánské skupiny známé jako drako, drakoniáni. Lidé v kabal nejsou reptiliáni měnící tvar, jelikož biologický život touto schopností neoplývá, ačkoliv jistí členové kabal disponují telepatickým spojením s těmito bytostmi, které někteří intuitivci, empatici, uvidí jako reptiliánský potah, povlak na jejich obličejích. To vysvětluje mnoho případů, o kterých informoval David Icke ve svých dřívějších pracích. Drako jsou dobyvačná rasa a Tomkinsonovo nové svědectví odhalilo, že kontaktovali nacisty nejen proto, aby si nadějně podrobili zemi, ale aby vytvořili armádu, kterou budou moci použít také k dobývání mnoha dalších světů. Nacisté měli mentalitu a průmyslové know-how, které drako chtěli a začali kolonizaci vesmíru s technologiemi, které jim drako poskytli v pozdních 30. letech 20. století. Díky získaným aktivům vyvíjely Spojené státy svůj vlastní kosmický program, aniž by se ani vzdáleně přiblížili úrovni, na které byli Němci. Nakonec byly Spojené státy zastrašeny a vydíráním donuceny se připojit k německým tajným kosmickým programům a jejich nadějí bylo, že budou schopny převzít program a rozdrtit Němce. Na neštěstí se skutečností stal pravý opak, alespoň po mnoho let. Úroveň technologií v tajných kosmických programech převyšuje vše, co máme na Zemi a zahrnuje i replikační zařízení, teleportaci, cestování v čase, antigravitaci, volnou energii a léčebné technologie, které dělají všechny formy nemocí, onemocnění a dokonce i stárnutí překonanými. Tyto technologie by transformovaly naši společnost do věku skutečného Star Treku přes noc. Tyto vymoženosti už na našich oblohách existují, akorát nám jednoduše díky Kabal a jejich pánům nebylo dovoleno je spatřit nebo používat. Nicméně v tajných kosmických programech se vyvinula neustále vzrůstající frakce odporu, který nazýváme aliance. SSP. Ačkoliv má předchozí práce v SSP skončila roku 1987, byl jsem nedávno kontaktován novou skupinou vlivných mimozemských bytostí a to mě na základě jejich vlastní přímé žádosti přimělo k návratu. Tato nová skupina se původně jmenovala bytosti sfér, protože připluli v nádherné sadě gigantických sfér, koulí, z nichž některé dosahují velikosti planety Neptun. Ačkoliv se první koule objevila v 80. letech 20. století, neobjevovaly se ve větších počtech dokonce 90. let. Další, hlavní příval, se objevil právě okolo konce majského kalendáře a roku 2012. Sféry odmítaly jakkoliv komunikovat se SSP nebo SSP aliancí, což vyvolalo obrovský zájem a záhadu. V říjnu 2014 jsem po předcházejícím pětiletém písemném kontaktu začal úzce spolupracovat s Davidem Vilkokem. I když byl David zpočátku skeptický, pokud šlo o mé zkušenosti a prohlášení, rychle si uvědomil, že jsem potvrdil tucty a tucty specifických faktů, údajů či dat, která slyšel od ostatních informátorů. Já jsem byl také docela ohromen, kolik toho věděl o SSP a veřejně neodhalil. Tyto informace si držel pro sebe proto, aby mohl zjistit, kdo je skutečný informátor a kdo podvodník. Vše, co jsem řekl, si David přepečlivě zapisoval v reálním čase během mého mluvení, což se do konce února 2015 rozrostlo na 150 stránkový dokument jednoduchého řádkování. Nyní začínáme proces překlápění těchto informací do publikovatelné knihy a budeme vás informovat, jak to pokračuje. David se také podělil o obsah tohoto dokumentu s klíčovými lidmi z GAIA TV, kteří si vysloužili jeho důvěru. David vypustil počáteční únik dat, která jsem mu dal spolu s daty od ostatních ve své řeči na Sea Life Expo v tom samém únoru. To docela rozvířilo hladinu v informátorském světě a vedlo k tomu, že mi bylo vyhrožováno i když většina jim sdílených informací nepocházela ode mě. Můžete mě vidět v publiku na videozáznamu, který David právě vyprodukoval a vypustil 2.8.2016. Na rozdíl od komentářů, které se objevily na internetu, jsem byl v čase pořizování záznamu pro každého neznámým, anonymním s výjimkou Davida. Krátce poté, co jsme publikovali tyto informace, začaly bytosti sfér konečně komunikovat se SSP aliancí. Vyžádali si k tomu jmenovitě mne. Počátkem března 2015 jsem byl přiveden a představen klíčovým lidem z aliance a to skrze můj kontakt plukovníka Gonzálese, který byl také ve spojení s bytostmi sfér. Bytosti, které napomohly tomuto setkání, mne již v minulosti kontaktovali. Byli podobné lidem, ale měli ptačí rysy, včetně modrého a fialového opeření. A tak jsme je nazývali Blue Avians, modří ptáci. Dvě bytosti, se kterými jsem nejvíce spolupracoval, sami sebe nazývali ra air a ra Rein air První slovo ra bylo vyslovováno téměř jako slovo RO. Blue Aviance odmítali komunikovat přímo s aliancí, takže to skončilo tím, že při tomto prvním setkání používali mne jako svého prostředníka posla. Stáli za mnou spolu s dalším typem bytostí, které jsme jednoduše nazývali Golden Triangle Heated Beings, zlaté trojúhelní kohlavé bytosti. A předávali odpovědi na otázky Aliance telepaticky, mluvením přímo v mé mysli. Já jsem pak předával odpovědi tak přepečlivě, jak jen to bylo možné. Toto bylo obrovské překvapení a bylo to pouze první z mnoha setkání, jež následovala. Pro SSP alianci jsem se stal prostředkem komunikace a jejich snaha o ozdravení planety se stala lidstvu široce známa. Davidova spolupráce tomuto úsilí výrazně napomohla, o to víc, jak se GAIA TV rozhodla vytvořit okolo těchto událostí celou dokumentární sérii s názvem Odhalený vesmír. V září 2015, nedlouho poté, co odhalený vesmír začal být vysílán na týdenní bázi, sem byl představen jiné alianci. V tuto chvíli se jednalo o skupiny inteligentních civilizací žijících uvnitř Země. Naše planeta není v žádném případě dotá země. Pod povrchem země jsou kapsy podobné včelím plástvím, které je možno za pomoci pokročilých technologií přeměnit v obyvatelné oblasti. Tyto oblasti jsou už široce obydleny civilizacemi, které jsou významně rozvinutější než naše vlastní. Ačkoliv jsem o civilizacích z vnitřní země slyšel už od SSP, rozsah toho, čeho jsem se stal očitým světkem, byl docela překvapivý. Skupina, která sama sebe nazývala Anšar, byla přímo zúčastněna ve spirituální duchovní evoluci lidstva. Vypadali podobně jako pozemští lidé nordického typu, ačkoliv jejich vlasy byly bílé a jejich oči lehce větší byl jsem představen vysoké kněžce Anšarů, která samu sebe nazývala Karý, a zakusil jsem to, co je možno popsat pouze jako splnutí myslí. Tato událost na mne měla trvalý vliv, a to včetně faktu, že jsem téměř okamžitě začal jíst mnohem zdravější stravu a jelikož jsem dost zhubnul, znatelně se změnil i můj vzhled. Celkově zprávy od Anšarů, zrcadlí ty od Blue Aviance, jmenovitě, že naše planeta a solární systém podstupuje, prochází dramatickým energetickým posunem, který se rovná masivní spirituální transformaci pro každého. Čím jsme láskyplnější, nápomocnější, laskavější a soucitnější, tím větší užitek budeme mít z této změny. Protože v konečném důsledku se jedná o spirituální absolutorium. Získáme nové schopnosti velmi podobné velkým mistrům, o kterých se dočítáme v spirituálních textech. Negativním silám je dovoleno nám nabízet pokušení, lákadla a myšlenkové formy kdykoliv a kdekoliv je k tomu vyzveme. Toto je část kosmického. Univerzálního zákona svobodné vůle, kterým je vesmír řízen. Tyto negativní bytosti se krmí, živí hlavně naším strachem, hněvem a smutkem, což je často nazýváno luž a doslova pro ně funguje, slouží jako energetický zdroj potravy. Luž je definován jako energie produkovaná veškerým organickým životem v různých stupních čistoty. Nejčistší a nejúčinnější pochází z lidí plozena lidskou aktivitou, která spouští emoce, nejvyšší z takových emocí je láska. Poznámka překladatele Mnoho ze zdánlivě nevysvětlitelných a sebedestruktivních činů kabal začne dávat mnohem větší smysl, jakmile pochopíte, že drako používají planety našeho typu pro chov strachu. Planeta s menší populací, která je mnohem přísněji kontrolována, bude pro drako vytvářet celkově větší objem luž než my teď. A proto vidíme jejich pokračující úsilí o depopulaci, zabíjení miliard lidí, stejně jako nový světový řád. Mnoho z této kosmické bitvy je velmi dobře vysvětleno v sérii Zákona jednoty, což je soubor 106 sezení otázek a odpovědí mezi doktorem fyzikem a údajnou mimozemskou inteligencí, která sama sebe nazývala RA. Byl jsem na tuto sérii upozorněn, když jsem byl v SSP, a to spolu s důrazným doporučením, že je negativní. David Vilkuk už studoval a vyučoval materiál Zákona jednoty téměř 20 let, když jsem mu začal sdělovat vše, co vím. Blue Aviance mě brzy poté, co mne kontaktovali, požádali, abych si materiál Zákona jednoty přečetl. Když SSP Aliance dostala možnost s nimi mluvit, jedna z prvních otázek, kterou položili, byla: Jste ra? ze série Zákona jednoty? Jejich jedinou odpovědí byla odpověď: Já ja jsem Ra. Právě tak, jak se zdroj informací představuje na začátku každé odpovědi, kterou dávají v rozhovorech Zákona jednoty. Když se David Vilkuk zeptal, jestli je tato skupina Ra ze série Zákona jednoty, uslyšel ve své mysli velmi jasně tři slova. Jdi teď ven. Vyšel ven ze dveří a uviděl obrovskou duhu, která mu poskytla nepřímé, nicméně přesvědčivé potvrzení toho, že to byl opravdu ten, s kým jsme jednali. S Davidem jsme o tom také diskutovali v restauraci během natáčení. A při odchodu z restaurace jsme oba uviděli duhu. Zákon svobodné vůle dovoluje negativním bytostem vytvářet rušivé a zneklidňující události do jakékoliv možné míry. Daně za to byla pro mou rodinu a mne samotného obrovská. Pozitivní bytosti mi vysvětlili, že budu zakoušet pouze to, co sám autorizuji a proto je možno se těmto událostem téměř okamžitě vyhnout, pokud budu schopen důsledně následovat a podporovat jejich poselství vzkaz. Je to mnohem obtížnější, než to zní, jelikož jsme neustále vyzýváni věcmi, které nás lákají do negativních emocí. Při výkonu této práce tyto výzvy dramaticky vzrostly. David ve svém článku z 19.6. podal nejaktuálnější informace, jaké byly v té době možné. To zahrnovalo i smutný příběh plukovníka Gonzálese, mého hlavního kontaktu v SSP alianci tajných kosmických programů, který se ode mne odvrátil. To se přihodilo poté, co mne zajala SSP skupina na nižší úrovni a použila na mne pokročilou technologii, aby ze mne takzvaně vytáhla identity tří členů aliance, které jsem znal. Ukazovali mi sadu obrázků na něčem, co se podobalo iPadu a mé podvědomé rozpoznání lidí, které jsem viděl před sebou, bylo zaznamenáno na přístroji. To kompromitovalo Gonzálese a donutilo ho odejít do úkrytu. A pak jsem procházel extrémně temnou fází, kde jsem byl opakovaně unášen a vyslíchán mučícím stylem specialistou ze SSP aliance. Jehož prací bylo mobilizovat málo výkonný majetek. To způsobilo, že jsem vnitřně vyhořel a nedělal jsem ani to málo co Aliance doufala nebo očekávala, že budu, a obdobné negativní mínění měly i o Davidovi. Lidská daň této práce byla na denodenní úrovni extrémně obtížná a objevovaly se zde i spirituální vlivy, zamýšlející nás rozptýlit, frustrovat, spozdit a jinak narušit naše schopnosti se pohnout ku předu a sdílet tyto zprávy. Mně přidělený SSP specialista, který sám sebe nazýval kovboj, se nestaral o omluvy. Viděli, že na Zemi dochází k velmi silným změnám, které by v blízké budoucnosti mohly vést k události plného odhalení. To není něco, co se stane jakoby kouzlem. Musíme za to bojovat a negativní síly mají prohru jistou, pokud tento cíl uspěje. Kovboj mi nabídl práci, kterou předtím dělal González. Byl bych placen. A měl přístup k mnohem vyšším úrovním informací, ale také bych musel veškeré své aktivity udržovat v naprosté tajnosti. Jakmile jsem se rozhodl, že tu práci nevezmu, byl jsem ušetřen další interakce s tímto mužem. Pokud bych na to přistoupil, je velmi pravděpodobné, že bych byl mučen dokonce hůř než předtím. Davidův článek vyšel bezprostředně před tím, než jsme začali opět natáčet v Koloredu. A tento nejnovější briefing byl ten nejpodrobnější, jaký jsem poskytnul. Nahráli jsme epizody popisující aktualizace, které již byly ventilovány na odhaleném vesmíru. To, co čtete nyní, je písemný záznam toho, co se mi přihodilo od událostí uvedených v těchto programech. Nedlouho poté, co jsem se vrátil domů z Kolorada, jsem byl kontaktován Karí pomocí metody anšarského éterického konferenčního hovoru. Podala mi zprávu o pár nedávných setkáních, kterých se zúčastnila, včetně jednoho z pár zástupci SSP Aliance. Na těchto informativních schůzkách se dozvěděla, že náš nedávný průzkumný let do ledových kavern Jeskyní na Antarktidě vysoce rozrušili jedince, kteří jsou zodpovědní za bezpečnost v těchto zařízeních. Nejvíce byli šokováni tím, že jejich pokročilá technologie neobjevila, nezachytila přítomnost anšarského autobusového plavidla. To nemělo pouze psychologický vliv na ty, kteří v těchto zařízeních pracují. Ale bylo mi sděleno, že došlo ke zveřejnění určitých oblastí pod ledem. Jedná se o starodávná naleziště, která jsou na mnoha úrovních dosti významná. Později jsem zjistil, že byly odkryty pozůstatky po starodávných civilizacích. Katalogizují se artefakty, technologie a našly se také nějaké zajímavé pozůstatky obyvatel. Hlášení, která poskytovala jisté skupině v Alianci spravodajské informace, přišla příliš pozdě na to, aby je šlo použít jako žalovatelný intel informace od rozvědky. V době, kdy hlášení dorazila, byla již frakce Aliance na místě a probíhala operace v oblasti Antarktidy. Kari byla varována zástupci SSP aliance, že se kovboj netají tím, že má zájem se ke mně opět dostat a už nabídl pomoc několika kontaktům, aby viděl, jaký druh přístupu by mu ke mně mohli zajistit. Nepochopil jsem, proč to pro kovboje bylo tak osobní. Bylo mi sděleno, že tento jedinec byl jako odjištěný granát, ale že již o něj bylo důkladně postaráno. Zeptal jsem se, jestli jsou nějaké zprávy o Gonzálesovi a dozvěděl jsem se, že je v péči starodávné odtržené majské skupiny. Poté, co jsem s Karý krátce probral několik osobních záležitostí, jsme náš éterický konferenční hovor ukončili. Po několik následujících týdnů mě Kari kontaktovala na několik krátkých výměn ohledně jejich setkání s SSP aliancí ale dozvěděl jsem se toho jen velmi málo. Cítil jsem se velmi odpojený a neužitečný. Ptal jsem se Karý, proč se se mnou stále baví, když mám tak málo co nabídnout. Usmála se na mne a prohlásila, že mám stále svoji roli v budoucích událostech. Sdělila mi, že po našem takzvaném splynutí myslí jsme spolu spojeni tak, že za mnou bude přicházet do konce mého života. Vzpomněl jsem si na rozhovor z Rater Air, kdy mi řekl, že až se kosmické energie zvýší, tak začnou sféry mizet z našeho solárního systému. V té době tady budou jiné dvě rasy, které přijdou a budou s lidstvem pracovat mnohem úžeji, než jak to dělali oni během přechodu. Kari zachytila, na co jsem myslel a poznamenala. Ty a já budeme v kontaktu ještě dlouho poté, co strážci odejdou z této fáze. 10. 7. 2016 ve 3 hodiny 40 minut ráno mě probudilo známé modré světlo pronikající mými víčky. Otevřel jsem oči a uviděl v pokoji modrý orb, jak provádí svůj typický cik-cak tanec u stropu, zatímco čekal na moji odpověď. Vstal jsem, hodil na sebe šaty a naznačil, že jsem připraven k transportu. Neměl jsem ani ponětí, že má k tomuto mítingu dojít, takže jsem o konečné destinaci neměl ani ponětí. Když jsem přijel, uviděl jsem siluetu Ra Tir Air a mnohem menší postavu stojící nalevo. Zdálo se, že stojí docela daleko, má pozornost byla najednou odvedena stranou od gigantické sféry, uvnitř které jsme byli, protože jsem si všiml, jak se ostatní sféry různých velikostí pohybují směrem od slunce. Tyto sféry byly mnohem rozzářenější, než jsem to viděl kdykoliv předtím, z pohledu uvnitř sféry, Vypadaly, že se mihotají a stávají mnohem průsvitnějšími, pohybovaly se pomalým, plynulým pohybem směrem k orbitě Venuše a Země. A pak jsem se podíval na Slunce. Stěna sféry, ve které jsem byl, se chovala jako nějaký druh filtru, který mění způsob, jakým normálně Slunce vidíme vnímal jsem něco, co se jevilo jako praskot elektřiny vyzařující z korony. Má pozornost pak byla odvedena zpět do vnitřku sféry, kde nyní Ra, -air a další jedinec stály asi tři metry ode mě. Pozdravil jsem Ra, -air a prohlédl osobu, která stála vedle něj. Dívali se na mne těma nejsoucitnějšíma očima, jaké jsem kdy viděl. Nová osoba byla asi 1,60 m vysoká a měla na sobě svítivě zelený háv a hnědé sandály. Jeho obličej se jevil jako směs etnických rysů, včetně typických afrických. Měl hnědé oči. Stejné velikosti, jako jsou naše, a jeho vlasy měly barvu soli a pepře, přičemž převažovala spíše černá než bílá. Jeho obličej vypadal jako u někoho ze starších jedinců jeho rasy, a to díky objevujícím se vrázkám. Jeho kůže měla barvu jako někdo, kdo žije v současnosti v severní Africe, až na to, že jeho kůže měla také velmi slabý oranžový odstín. Jeho hlava měla lehce odlišný tvar od našeho, více kruhový, ale celkově vypadal velmi lidsky. Pomyslel jsem si, zajímalo by mě, jestli je to stejný pocit, jaký měli indiáni a španělé, když se navzájem uviděli poprvé. Uvědomil jsem si, jak dlouho jsme stáli v tichu, než poprvé promluvil. Jsem si jistý, že mi spadla čelist, když mě oslovil perfektní angličtinou. Nemohl jsem vůbec rozeznat žádný přízvuk. Zavolal na mě jménem, kterým mě oslovovali Blue Avians. Sám se představil jako Mika. Uvedl, že jeho planeta se nachází v naší lokální hvězdokupě a že jeho lidé jsou našimi hvězdnými bratranci. A že z 94% sdílíme zhodnou genetiku. Prohlásil, že je velvyslancem svého planetárního systému pro Zemi. Mika řekl, že jeho lidé byli okouzleni, fascinováni naší kulturou a uměním, ale že vždy byli zneklidněni našimi násilnickými schopnostmi. Zdělil, že jeho lidé pobývali v minulosti na planetě Zemi jako uprchlíci během jejich vlastní bitvy za svobodu a že uběhlo pouze několik málo generací od doby, kdy jeho lidé přemohli tyranské bytosti, které je zotročili. Zeptal jsem se Mika, proč se mnou mluví anglicky a nikoliv nonverbálně. Prohlásil, že je dokonale schopen se mnou komunikovat nonverbálně, ale že se mnou bude raději hovořit v mém rodném jazyce. Pak řekl, že jeho lidé pročesávali naše rádio, televizi a internetová data od jejich samého počátku, aby se toho více dozvěděli o našem společenském chování a na jaké úrovni vědomí se nacházíme. Mnoho jeho lidí nyní se zvědavostí sleduje naše různé druhy zábavy a předávání informací. Prohlásil, že mnoho jeho lidí nadchla šance, že by mohli v budoucnu přijít na Zemi a pomáhat nám, až získáme skutečnou svrchovanost od těch samých bytostí, co zotročili i je. Mika dále uvedl, že úzce pracoval s Rátér éir v průběhu zápolení jeho vlastního lidu a že je to teprve nedávno, co prošli obdobným procesem, jakým nyní procházíme my. Uvedl, že se jeho lidé nepotýkali stolika výzvami, které se vyskytují na zemi, ale že i tam bylo mnoho podobností – řekl, že pokud budeme ochotni přijmout jejich vstup, mohlo by to pro nás být v nepříliš vzdálené budoucnosti velkým přínosem. Hovořili jsme trochu o tom, co by jeho lidé v budoucnu rádi dělali společně s lidstvem. Pak náhle ukončil rozhovor a popřál mi s Bohem. Byl jsem tak trochu překvapen, s jakou rychlostí náš rozhovor skončil a očekával jsem, že poté bude komunikovat z rádér-ir. Na to jsem uviděl, jak se spoza nich vynořil modrý obr a přisvištěl si to přímo před můj hrudník, než mě rychle odvezl zpět do mé ložnice. Měl jsem pocit, že jsem velvyslance Mika neviděl naposled. Pak jsem se snažil pokračovat v mém normálním rozvrhu. Nebyl jsem schopen mluvit s Davidem od chvíle, kdy jsme na konci června. Naposledy natáčeli odhalený vesmír a měl jsem co dělat, abych si všechno srovnal v hlavě. Plánovali jsme rodinou dovolenou, která, jak jsem doufal, nám poskytne příležitost prodiskutovat nedávné události. Naše rozvrhy se ale nesešly, protože David se zamotal v důležitém fyzickém a emocionálním úkLidu, který měl nakonec pozitivní výsledky šest dní po setkání s Mikou, 16.7.2016, se v mém pokoji objevil další modrý orb. Zopakoval jsem si celý proces a ocitl jsem se opět v obrovské sféře a stál před siluetou Rav Ter a menší postavy kousek dál. Opět jsem pohlédl na ohromující vesmírnou scénu a byl svědkem výhledu, který byl podobný tomu minulému. Ještě jednou jsem se podíval dolů a uviděl, že přede mnou stojí Ra, Ter, Air a další osoba. Pak jsem opodál, uviděl siluety Ra, Mare, Air, rav Rain, Air a bytosti s trojúhelníkovou hlavou. Pozdravil jsem T.R.R. a pak jsem se zaměřil na jeho doprovod, chvíli mi trvalo si uvědomit, že osobou stojící přede mnou je González. Byl jsem šokován a nepopírám, že i trochu nervózní se s ním setkat. Několik našich posledních setkání nebylo vůbec přátelských. V podstatě jsem byl předán kovbojovi. Poslední, co jsem o Gonzálesovi slyšel, bylo, že pobýval u majské skupiny, kde se mu dostávalo emocionálního léčení. Když jsem pohlédl na jeho obličej, Abych posoudil jeho rozpoložení, všiml jsem si, že po jeho obvyklém zamračeném výrazu není ani známky a ani opakovaně nezatíná čelisti. Jeho obličej byl zcela uvolněný a bez výrazu, když si mě prohlédl od zhora dolů. Pak se mu na obličeji objevil obrovský úsměv a zeptal se mě, jak se mám. Po krátkém pozdravu mi vysvětlil, že z jeho úhlu pohledu a prožitku času byl pryč téměř 6 měsíců. Řekl, že technologie majské odtržené skupiny je jednoduše magická. Pořád jsem přemítal o tom, že se choval jako by byl v extázi a jak pozoruhodně se změnila jeho celková energie. Prohlásil, že teď už zná sám sebe a že našel skutečný smysl života. Řekl, že se pokoušel najít svůj účel v armádě tím, že se zasvětil misi a dělal vše, co bylo nutné, aby ji dokončil. Přesvědčil sám sebe, že pracuje pro vyšší dobro a že je v konečném důsledku typem člověka, který slouží druhým chytil se do egoistické pasti nižší hustoty a sebestřednosti egocentrismu. Probírali jsme, jak se mě Tyr, Er a Kari zeptali, každý zvlášť, jestli bych chtěl znát odpověď na otázky, kdo jsi, kdo jsi byl a kdo budeš. V obou případech jsem odpověděl ne, jako kdyby mi něco hluboko uvnitř mě říkalo, že bych se měl této informaci vyhnout. Kari mi dokonce řekla, že tyto odpovědi podstatně změnily mé osobní vztahy. Přemýšlel jsem o mé rodině a cítil se spokojeně, jak jsem se rozhodl. Když se toto stalo při mém prvním setkání s Karí, odpověděla. Vypadá to, že umíněnost tě provází ve všech tvých inkarnacích. González řekl, že hlavní průlom v jeho léčení nastal, když na tuto samou otázku odpověděl ano, když mu to Májové nabídli. Na chvíli se u toho zastavil a povzbuzoval mě, abych udělal to samé, pokud se ještě naskytne příležitost. Pak se González začal tvářit vážně a omluvil se mi za své nedávné chování. Chtěl ode mě slyšet nahlas, že jsem mu odpustil, což jsem samozřejmě udělal. Vypadal, že se mu velmi ulevilo, že vůči němu nechovám žádnou zášť. Pak mi oznámil, že se setkal s několika lidmi ze SSP Aliance. Po svém zmizení se nemohl vrátit do své původní pozice, ale mohl zůstat ve spojení s určitými aktivy plánoval zůstat u majské skupiny a působit jako určité pojítko mezi nimi a některými dalšími skupinami, které čekají, až budou moci lidstvu pomoci. González řekl, že pro mne nemá mnoho nových informací, ale že rozvede nějaké z dřívějších, což mi nabízí jako olivovou ratolest od SSP Aliance. Vzhledem k nedostatku čerstvých informací během posledních pár týdnů jsem s radostí poslouchal, co mi říkal. Pokračoval výkladem o tom, co se odehrávají na jižní polokouli a o čemž už informoval David Vilkuk, dr. Michael Sala a já. Zbrousil do některých detailů ohledně událostí, na které se tyto frakce Kabal připravují. Každá frakce má lehce odlišný výhled, očekávání, předpoklad toho, co se odehraje na naší planetě. Každý předpokládá, že v jednom okamžiku dojde k uvolnění velkého množství energie za slunce do všech směrů. Spravodajské, vědecké a spirituální úhly této problematiky důkladně rozebírá Wilkog. González řekl, nikdo ve skutečnosti neví, co se stane, když ta předpokládaná událost na Slunci nastane. Řekl, že elita věří, že se naše hvězda chystá na nějaký druh restartu. Podle se k tomu nepravidelně dochází nejen u naší hvězdy, ale v celé naší lokální hvězdokupě pověky. Z pohledu zákona jednoty jde o přirozenou událost, která podporuje evoluci a vzestup po celém vesmíru v přirozeně se opakujících časových cyklech. Většina vědců a pragmatiků z těchto tajných syndikátů věří, že celý povrch sluneční korony bude v masovém měřítku vychrlen. Věří, že předtím, než se Slunce opětovně probudí do nového rovnovážného stavu, dojde k jeho téměř kompletnímu zatmění po dobu několika dní. Tito syndikátní vědátoři věří, že pokračujícím působením energetické šokové vlny a vlivem tohoto mega SMI poznámka, Energie uvolněná ze sluneční korony dojde k odstavení komunikačních, elektronických a elektrických zdrojů na Zemi. To sice bude mít negativní dopad na naši současnou infrastrukturu, ale účinně to odstraní všechny stopy po hrozbě umělé inteligence v našem solárním systému a tím se naskytne dokonalá příležitost odtajnit a rozšířit technologie. Po celé planetě najednou. Některé z těchto syndikátů také věří, že tento výron zapříčíní převrácení polarity elektromagnetického pole Země, což bude mít výrazný dopad na všechna živá stvoření na planetě. Bude to mít vliv na naší neurologii, magnetická pole a vědomí. Rozdílnost v přesvědčeních jednotlivých syndikátů spočívá v tom, jak silný dopad bude mít toto sluneční kýchnutí na atmosféru a povrch planety Země. Někteří věří, že půjde o méně závažnou událost a bude stačit pouze několik desetiletí na zotavení se z ní, zatímco ostatní očekávají dramatický nárůst sopečných erupcí a rozsáhlá zemětřesení po celém světě. Obzvláště tyto skupiny syndikátů věří, že to zapříčíní planetární zimu a že se bude opakovat úpadek předchozích vyspělých civilizací, ke kterému došlo právě před naší poslední dobou ledovou. V každém případě všechny tyto tajné pozemské syndikáty předpokládají, že až se usadí prach, tak se oni opět vynoří a převezmou kontrolu nad přeživšími. Věří, že poté, co nastolí řád z chaosu, stanou se bohy, kteří jsou uctíváni na planetě utopického nového světového řádu. González si všiml ustaraného výrazu v mém obličeji a řekl, tento případ bezprostředně nehrozí. Je to pouze něco, co očekávají některé z těchto syndikátů. Řekl, že více ezotericky zaměřené syndikáty věří stejně tak jako mnoho lidí z naší komunity, že půjde o spirituální sklizeň, což je hledisko zákona jednoty, o kterém teď informoval David a jehož vědeckým zkoumáním se 20 let zabývá syndikáty si myslí, že tomu mohou uniknout nebo se předtím skrýt, když se uklidí hluboko do podzemí a pod ledovce, tak jako v Antarktidě. V tu chvíli jsem si všiml, že nyní stojíme blíže k ostatním Blue Avianům a bytosti s trojúhelníkovou hlavou. González párkrát pohlédl na TRR a pak řekl, že musí náš rozhovor přerušit. Objevil se modrý orb. González se nám nepodíval a řekl, myslím, že TRR chce s tebou mluvit, než se vrátím. Otočil se k modrému orbu a byl odvezen. Vzhlédl jsem k TRR a pak přelétl pohledem po ostatních. Konečně jsem byl schopen číst zákon jednoty. Od té doby, co jsem začal číst knihu opravdu vážně, začal se mnou tér komunikovat velmi podobnými slovy a formulacemi. Nyní jsem byl schopen pokládat více otázek a chápat více z toho, co mi bylo sdělováno. Udivovalo mě, jaké informace jsem byl schopen získat v této poslední rozmluvě. Konec první části. Článek byl vybrán z webových stránek botzlomu.blogspot.cz